I docela obyčejné, nenápadné kameny mají několik životů a svá tajemství. Prvním životem kamene je, jak vznikl. Jeho druhým životem je, jakou krajinu vytvořil. Ale jeho největším tajemstvím je, jak se zžil s člověkem a jak na něj působí. Vydejme se na cestu do údolí řek, lesů, do skal Čech a Moravy. Uvidíme naši zemi, jak jsme ji dosud nespatřili. V tajném písmu hornin a světel minerálů. Co tvoří základ našich životů? V té sociální oblasti jsou to určitě vztahy, ale z hlediska globálního, světového a kontinentálního je to žula. Je to proto, že všechny kontinenty v hloubce 10 až 30 kilometrů podkládá obrovitá nejméně 20, někdy až 40 kilometrů silná vrstva žuly. Kdykoliv se dotkneme žuly, tak se dotýkáme něčeho, co vznikalo minimálně 5 kilometrů pod naším povrchem. Je to ta solidnost toho kamene, ta tíže, která nese všechny kontinenty a celý náš svět. Nejvíc čertovská ze všech žulových lokalit je slavná Čertova stěna, kterou možná znáte ze stejnojmenné Smetanovy opery. Jedná se o rozsáhlé blokové pole, tvořené žulou takzvaného Isgardského typu, která obsahuje biotit i muskovit. A vlastně celou tuhletu obrovskou drolinu, tohleto suťové pole, si můžeme představit jako skálu, která je zachovaná v téhleté části jenom jako zbyteček, která se působením ledu a mrazu rozsypala a pomalu se vlastně sune do koryta Vltavy. A v tom korytě Vltavy voda obrušuje kameny, vymílá v nich obří hrnce. Tahle ta skála se jmenuje Čertova kazatelna, proudům dole se říká Čertovy proudy, tohle je Čertova stěna a váže se k ní pověst o tom, že čert kdysi chtěl zaplavit klášter ve Vyšším Brodě, tak se tady snažil postavit předchůdce Lipenské přehrady, to se mu ale nepovedlo, takže tady zůstalo jenom tohleto obrovské balvanové pole. Jak se přírodě podařilo vytvořit tak krásné suťové pole? Může za to tektonika. Samotná Vltava sleduje oslabené tektonické pásmo, to znamená mnoho puklin v žule vedle sebe. A tady dobře vidíme vlastně tektonický styl značné části oblasti. A zároveň si umíme představit, že v okamžiku, když do těch puklin zateče voda, zmrzne, takže ta skála se sama a ochotně odvaluje do údolí. K maximu činnosti dochází na sklonku doby ledové. A je to proto, že v noci je zima a ve dne je teplo. To znamená, ten cyklus, kdy se nám voda vsakuje do skály a zmrzá, může probíhat každý den a po většinu dní v roce. Když naopak máme ten vrchol té doby ledové, tak on je jednak suchý a jednak studený, všechno je zmrzlé a nehýbe se v podstatě nic. Ale jakmile začne trochu tát, tak pro skálu začíná problém. Jsme pod hradem Roštejnem blízko Telče. To, co tady vidíme, jsou zbytky malých žulových skalek, na kterých vyrost hrad. A když se podíváme všude kolem sebe, tak vidíme obrovské balvaniště, roztažené několik set metrů na všechny strany. A to jsou bloky, které jsou přirozeným způsobem odlámány z té skalky. A kdybychom ty skály složili zase naspátek dohromady, tak místo téhleté drobné skalky, tak tady máme jednu pořádnou velkou skálu. Na suťových polích rostou suťové lesy. Skleny, z buky, s lipami a vytvářejí přirozené porosty.
Je to většinou proto, že vlastně lesáci se nikdy nehrnuli do těch špatně přístupných míst. Takže tady pod hradem Roštejnem docela pěkně vidíme, jak by vypadal přirozený porost značné části Českomoravské vysočiny. Žulovou krajinu si představíme jako takovouhle nějakou volně zvlněnou plochu. Žula vzniká v té velké hloubce těch několika desítek kilometrů, a to nejčastěji v takzvaném orogenním pásmu. To je to, když dva masivy jdou proti sobě a mezi nimi se začínají vrásnit hory. A tehdy se uvolňuje tlak, jo, a zase se uzavírá, a v tomhle tom cyklickém pohybu za přítomnosti vody vzniká žulová tavenina. A v té klasické představě tohleta žulová tavenina začíná stoupat nahoru, ona je o něco lehčí, takže jakoby vytvoří takovýhle vrcholek a pak z toho vrcholku vytvoří něco, čemu se říká diapir, a stoupá nahoru. Tohle byla klasická teorie vzniku žul, která se vyprávěla vlastně víc jak 100 let. Takže dneska více věří tomu, že ta žulová tavenina stoupá po desítkách drobných puklin, proměňuje je, protavuje je navzájem, a pak tady vznikne obrovský batolit nebo obrovské žulové těleso, které má jak klasické žuly, takové ty krásně vyvinuté uprostřed, a tady už jsou to takové migmatity, ruly, tady už jsou to takové přechodné horniny mezi těmi původními sedimenty a vlastní žulou. Máme krajiny pískovcové se skalními útvary, máme krajiny vápencové, kde se ztrácejí podzemní řeky, a máme krajiny žulové. Pro žulové krajiny střední Evropy je typický úplně rovný reliéf, který má ještě třetí horní základ. V tomto rovném reliéfu dole pole a rybník, nahoře skála, jsou charakteristické žulové kameny. Na řadě kamenů vznikají různé škrapy, takové jako odtokové kanály nebo skalní misky. My jsme teďka u Níkovic, nedaleko od Zvíkova, a tyhle ty skalní útvary se jmenují čertovy postele neboli čertova kanapíčka. A je to proto, že lidi měli pocit, že je to vlastně tady takhle jako rovné, a teďka v tom jsou ty skalní misky, že jo? A jak vznikne taková skalní miska? Inu přijde čert a posadí se, že jo? Lehne si, leží, spí, jo? A my si tady můžeme takhle představit nějakých 20 čertů spících na těch kamenech, a někdo si to taky představil před náma a nazval to čertovy postele. Karlový Vár směrem do Lokte řeka Ohře vstupuje do žulového údolí, dokonce s cínovými doly. A to, co je tady pozoruhodné, je skalní uskupení, kterému se říká Svatošské skály, a je to jedna z mála míst v České republice, kde žula vytváří takové špice, jo, skalní věže, které si ničím nezadají s pískovcovým. A je to proto, protože jsme na okraji toho slavného oháreckého zlomu, který vytvořil nebo pomohl vytvořit České středohoří. A na těch místech ta žula je rozsekána takovým systémem takových pláství. V tomto místě Svatošských skál vidíme právě ten tektonický styl, který má stejný směr jako celé údolí. A je to jeden z mnoha důkazů toho, že řeky, které se zahlubují, tak si vybírají ta nejslabší, oslabená a nadrcená pásma a využívají tektonických linií. Kameny jsou vlastně staré přírodní sochy a jejich starobylost v nás probouzí
archaické pocity. Třeba zakladatel psychoanalytiky Sigmund Freud, když navštívil svatošské skály v údolí Ohře, tak se mu zdál sen o kamenech, který potom zapsal. Pro mě ty kameny jsou něco, co nejde deletovat jako soubor z počítače. Co tady bylo, co tady zůstává. Je to způsob, kterým se zachytávám v tom proudu těch změn toho vlastně pádícího světa a zároveň je to pro mě jiná možnost toho světa se dotknout, v tomto světě jako pobývat prostřednictvím něčeho, co je trvalejší než třeba zprávy v televizi nebo než filmy nebo než ten elektronický šum, někdy dokonce digitální požár, který proplouvá kolem nás. Žulové krajiny jsou staré krajiny a vzbuzují v nás divné pocity. Jako úplně jako věříme tomu, že třeba tady můžou sídlit trolové, tak je zkusíme vyšťourat. Ale máme štěstí a naštěstí nikdo není doma. Ale jenom jo, zase z toho imaginativního hlediska, i z hlediska těch malířů Jana Zrzavého, kteří malovali Bretaň a další žulové kameny, vidíme jakási písma v kamenech, vidíme oči kamenů. Jako, to je jenom krajina, jenom ožít vlastně. A to není jenom můj pocit. Podobný pocit měl například Jakub Deml, který pásal kozu u podobného kamene. Jo, takový jako pocit starého přítele, kterému ten čas plyne přeci jenom jinak než nám. Toto suťové pole, porostlé mechem, je sice optimální biotop pro troly a trpaslíky, ale my se podíváme za jinou bytostí skal a oblohy za Šíšou z Velhartic. Prosím tě, Šíšo, ty jsi vystudoval normální akademii výtvarných umění, pokud se nepletu u profesora Sobka. Pak si začal velmi úspěšnou pražskou výstavou a pak se odstěhoval na Šumavu. Proč jsi to udělal? Hnutí mysli. Jsme v hradním příkopu hradu Velhartice. Král Karel s Buškem z Velhartic. Určitě ten zbytek znáte. A donesli jsme sem jeden obraz, aby bylo vidět, jak obojí patří k sobě. Co já tady vidím? Jo? Jako fouká vítr, vidím tady ty živly. To zakroucení, ten pohyb. Dokonce, když se podívám tady ke skále, jo, tak jako mám z toho takový ty podobný pocity toho jako rozmachu, jo, a do toho ty ostrý střihy. Ale zároveň ta příroda je nejenom o těch křivkách, ale ona je taky o té tektonice. Tohle jsou Šíšovy vitráže. A když já se zase podívám tamhle na tu skálu proti mně, tak já tam vidím ty tektonické linie. Já to bohužel nemůžu dát z ruky, protože by se to rozneslo po údolí a už nikdy bychom se s tím prostě neschledali. Takhle u umělců jako u dětí dochází k tomu, že to, co vidějí, tak se jim nějakým způsobem uloží do hlavy, jako ten hrabal, když poslouchal ty hovory těch lidí někde v hospodě a pak přijdou domů a nějak to z nich vyteče na ten papír nebo na to plátno. Ale Šíšo, co je tohleto teda za obraz, ať jsme zase v nějakém reálu? Tady malinko pokus vlastně z těch živlů definovat jakousi figuralitu, ale pořád je to krajina. Pořád je tam voda. Aha, počkej, takže já teďka začínám vidět. Takže vlastně tohle já si umím doopravdy představit jako krajinu v okolí. Tady si umím představit ten most, co je nad náma. A teďka v tomhletom já začínám, ale jenom z dálky vidět ty figury. Je to tak. Jakoby šamanistická energie, která jde možná kontra, protože je tam kontrapozice dvou figur, tak jak já to vidím. A zase průhled do krajiny.
zase točení živlů vody a ta moje věčná kombinace modrý a zelený. To je zase spíš o těch barevných plánech, ale tady jsem se trošičku pokoušel malinko i o figury. Kámen vždycky vtiskne svůj charakter širokému okolí. Vidíme to na pískovcových městech, ale také tady jako v Kašperských horách. Žula je přítomná prakticky všude. Pomník, kašna, obrubníky, portály. Takže ten charakter té okolní krajiny se nám tím městem jenom zmnožuje. Viděli jsme města žulová neboli granitová, ještě mnohem víc je měst granodioritových, to je ta hornina, po které teďka kráčím, ale pro Prachatice je typický tmavý slídnatý diorit. Z něho jsou postaveny nejenom ty všelijaké bosáže, sochy, ale zejména klenby kostelů. A je to proto, že tento prachatický diorit, nebo se mu tak někde říká glimerit, obsahuje několik desítek procent slídy, dokonce je to hořečnatá slída, a ta dodává těm stavebním prvkům pevnost. Prachatický diorit byl použit na řadě českých památek, a to včetně Pražského hradu. Tohle je původní místo, odkud pochází. Vždycky, když si kladu třeba čaj na kamennou desku, tak si skoro vždycky uvědomuji, odkud ten kámen je. A další věc, na kterou jsem vlastně přemýšlel, odkud vlastně pochází taková znalost Čech nebo hlubší znalost určitého regionu. Já myslím, že z těchto těch míst, jestli smím být osobní, že jo, tak jsem kdysi sbíral minerály mnoho let, pak jsem jezdil do dolů a do jeskyní a přitom jsme navštívili všechny takové ty hodně opuštěné lokality, vlastně úplně neznámé. A mám-li jako pocit, že Čechy znám z nějaké strany trošku hloubějc, tak je to právě kvůli místům, které jsou zapomenuté, které jsou mimo, které se někde skrývají v hlubokých lesích. Jsme v Teletínském lomu ve středních Čechách a to, co tady uvidíme, nemůžeme vidět nikde jinde v České republice. Je to důkaz, že žula byla kdysi plastická. Představte si, že jsme v hloubce nějaké 4 nebo 5 kilometrů, natavením hornin vzniká žulové magma, uzavírá do sebe kusy okolní hornin, ty se přetavují a vytvářejí tyhle ty tmavé diority, zatímco tohle světle je obyčejná žula, obyčejný sázavský granodiorit. A celá tato směsice, tato magmatická brekcie pomaloučku proudí, takže ten velmi tvrdý diorit, který známe třeba z náhrobních kamenů, se mění v jakousi kašovitou substanci, která neobyčejně pomalým vlastně způsobem, protože žulové těleso tohoto typu chladne třeba miliony nebo desítky milionů let, se deformuje a postupně vplývá do středočeské zóny. Industriální místa, staré lomy mají často charakter takových jako obyčejných jam do země, když to takhle řeknu. Ale když si uvědomíme, že odsud z Mrákotína a že ze zdejšího granodioritu z Mrákotínské žuly bylo vyrobeno tolik důležitých míst, tak doopravdy jasně cítíme, že jsme na místě památném, stejně jako nějaký středověký hrad, nebo nějaké místo, kde byla uzavřena politická smlouva. Co je žula? Žula je hlubinná magmatická vyvřelina, která sestává z nějakých 20% křemene, z živců, často je to draselný živec a někdy šupinek slídy, ať už světlé muskovitu, nebo tmavé, nebo biotitu a některých dalších minerálů. Název žula neboli granit je odvozen ze zrna. Ona se doopravdy drobí v podobě takových zrn
A dokonce ve studeném klimatu se žula rozpadá na takový hrubozrný písek, kterému někdy říkáme grus. A my si umíme představit, že ta část toho žulového masivu, která se rozpadla na tenhle ten písek, tak je erozí odnesena a na místě potom zůstávají tyhle ty velké kameny. Ale v tropickém klimatu, které tady bylo třeba ve Třetí horách, tak žula zvětrává na kaolín. Takže z toho jsou pak ta velká kaolinová ložiska. Severně od Plzně, v oblasti mezi Kazňovem a Horní Břízou, leželo jedno z významných evropských a svého času i světových ložisek kaolínu. Ten je tady vázán na takové kaolinické písky, místy štěrky, takže když je málo kaolínu, tak se to dá využít jako písek. Takže ještě na samém sklonku Prvohor zvětrali živce a v takových mezihorských depresích vytvářeli rozsáhlé pláně. A jak šly splachy, nebo jak byla malá jezera, tak tu a tam bylo víc písku a štěrku a mezi tím byly polohy poměrně velice čistého kaolínu. Ten byl objeven v poslední třetině 19. století a těžen často hlubinným způsobem po štolách, někdy do tvoru takových cylindrů, kde ten kaolín se vlastně sesypával dolů. Ale podstatné je to, že kaolín jako keramická surovina není, řekl bych, takového něco jako jednoduchého, jako uhlí, co se vytěží a spálí. Ale to se kaolince musí, jo, plavit, opracovávat, lisovat, zdobit. Takže na tenhle ten typ nerostné suroviny je vázána nejenom ta vlastní výroba, vlastní těžba, ale taky obrovitá přidaná hodnota a zároveň i vlastně výchova okolních lidí k výtvarnu, ke krásnu, k tomu, aby udělali takový výrobek, který se dá prodat všude na světě. V konkrétní přírodě a za konkrétní klimatické situace nám ožívají i některá klišé. Třeba tímhletím způsobem já si představuju verš české hymny o borech, které šumí po skalinách. Nejzajímavější českou žulovou krajinou je oblast Sedmihoří nebo geologicky Sedmihorský peň v západních Čechách. Proč to tak je? Protože to území, které vytváří skoro dokonalý kruh o průměru několika kilometrů, je obklopeno celým masivem vrcholů s nádhernými příklady žokovitého rozpadu žuly. Tento pohled za mlhy, kterou začíná prorážet slunce na podkovu, na ten jakoby kráter Sedmihoří, obklopený kopci a na každém kopci je nějaké hradiště z doby bronzové nebo sídliště z pozdní doby kamenné. A u mnoha těch sídlišť máme pocit, že v této tajemné krajině se muselo jednat o kultovní místa. Typická archeologická lokalita vypadá jako kamenný kruh někde v Británii nebo v Bretani, taková plocha a okolo ní se povalují kameny. Když se zamyslíme nad tím, kolik posvátných pravěkých krajin může být v České republice, tak co nám vychází? Vychází nám Džbán s Kounovskými řadami, vychází nám ku podivu teda tohleto podivuhodné Sedmihoří, protože co by zde lidé hledali, když ne buď to ochranu nebo bohy na půdách, které tady vidíte, které prostě stěží roste vřes a borůvky. No a ty další posvátné krajiny možná budou teprve čekat na své odhalení. Mohou to být části Českého ráje, a nebo třeba podivuhodný kus Šumavy okolo Obřích hradů a nebo Strakonicka. Žulové krajiny jsou nejkrásnější za mlhy nebo za deště.
protože žula se leskne, stmavne a mechy mají sytější barvu. A zároveň si uvědomíme, že s větráním té žuly vznikají půdy jenom velmi průměrné kvality, nebo dokonce jako podprůměrné, takže tyto tvrdé krajiny rodí také tvrdé lidi.